Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás tady přivítal na další pátečnické přednášce, respektive tady poslední přednášce letošního roku, protože jsme si říkali, že 22. už vás tady jaksi tahat nebudeme. A protože končíme další rok, tak jako tradičně bych teda chtěl pogikovat, ale máme tady ještě trošku nějaké statistiky na úvod, které připravil kolega Petr, kterému za to tímto děkuji. Pátečníci tedy existují od roku 2000, kdy je založil Pavel Vachtl, původně se scházeli v jeho antikvariátu. Od roku 2013 nahrává naše přednášky tady náš milý kameraman Ludvík Hájek, kterému za to tímto děkujeme. Od září 2020 v reakci na covidovou situaci jsme se tedy rozhodli nahrávat nebo respektive streamovat i my, v čemž se trváváme až do dneška. A za poslední dobu nám opravdu hodně narostly jak odběratelé, tak počet zhlédnutí na YouTube, za což vám taky velmi děkujeme. A konkrétně teda za první čtvrt rok, co jsme nahrávali, tak jsme měli nějakých necelých 21 tisíc zhlédnutí. Za další čtvrt rok to bylo už 211 tisíc. Za další rok. A za rok 2022 to bylo 226 tisíc. A jenom za letošek je to, prosím pěkně, 3,5 milionu zhlédnutí. A pokud teda bychom brali jenom letošní přednášky, tak je to 1 250 000 a za loňské je to jenom 155 tisíc. Přičemž teda nejsledovanější přednáška vůbec Martina Přečka o jaderné chemii, tak má 750 tisíc zhlédnutí v tuto chvíli, takže doufáme, že bychom mohli třeba udělat 1 000 000. A druhá nejsledovanější Ondřej Šemárka o letu Jury Gagarina, což vlastně jako je teda taky kosmonautika, tak ta má 450 tisíc zhlédnutí v tuto chvíli. A doufáme teda, že do konce roku bychom mohli udělat 500 000. Takže s nudnou pasáží o počasí končím v tuto chvíli. Jenom teda ještě máme teda v tuto chvíli nějakých necelých 11 tisíc odběratelů na YouTube, za což taky teda všem velmi děkujeme. A samozřejmě pokud vás naše přednášky zajímají, tak budeme rádi, když budete náš kanál odebírat, pokud se tak ještě neučinili, případně pokud budete naše videa lajkovat, komentovat, sdílet a podobně. Tím pádem taky bych velmi rád poděkoval všem, kteří se podíleli na pátečnících v letošním roce, jak tedy našemu milému kameramanovi Ludvíku Hájkovi, tak váženým kolegům, kteří se mnou tady spolu organizují náš přednáškový cyklus a taky všem divákům, kteří se nás dívají jak naživo, tak online. Budeme samozřejmě rádi, když budete více chodit naživo, abychom tady měli vyšší účast v sále. A taky samozřejmě děkuji všem našim skvělým přednášejícím, kteří letos na našem cyklu vystoupili. Tím se tedy pomalu tedy dostáváme k dnešní přednášce. Ale ještě než teda začneme, tak mi dovolte jenom tady obligátní prosbu. Jsem rád, že jsem se s ní trochu zdržel i pro nové příchozí. Prosím tradičně vypnout, stišit mobilní telefony, aby nás tady nerušili v průběhu přednášky a následující diskuse. A i dneska máme zamluvené stoly v nedaleké restauraci na křižovatce, kam se s námi můžete vydat po skončení přednášky oficiální části diskuze, pokud budete chtít, na neformální část diskuze. A co se týče příští přednášky, tak jak jsem už teda jednou říkal, tak taky pro nově příchozí, prosím, mobily vypnout, skyšit, děkuji. A abych se teda vrátil k příští přednášce, tak ta tedy bude 5. ledna, takže tedy až po Vánocích, po novém roce. Budeme vlastně zůstávat u kosmonautiky, protože bude
dodržena taková nová tradice, kterou jsme zavedli v loňském roce. Dušan Majer vystoupí tady s přednáškou, kde zrekapituluje 5 nejzásadnějších momentů v kosmonautice, které se udály za letošní rok. A ještě, protože myslím, že tenhle nový program je hodně zajímavý, tak si dovolím ještě zmínit, že potom tu druhou přednášku v lednu bude mít sociolog Martin Buchtík, ředitel agentury STEM. A třetí přednášku tady budeme mít nesmírně vzácného hosta, kterým bude nejlepší český zpěvák, podle mého názoru, Dan Bárta, který ale je taky významným fotografem a odborníkem na vážky, takže budeme mluvit o fotografování a výzkumu vážek v tropických oblastech. A poslední přednášku potom, pokud vám v lednu, teda pokud vám chyběla fyzika, tak bude tady mluvit Martina Boháčová, která bude hovořit o světu nejvyšších energií, konkrétně o výzkumu a tedy kosmického záření. Tak, jo, a ještě bych měl teda zmínit, že pokud tedy, už končím, Petře, pokud tedy se vám naše přednášky líbí, tak taky budeme případně rádi, když nás podpoříte na Startovači, kde máme crowdfundingovou kampaň, pokud nám přispějete nějakou drobnou částkou, potom to využijeme například k pronájmu, k zaplacení pronájmu v této místnosti, po případě k proplacení cestovného našim mimopražským přednášejícím. A samozřejmě taky můžete případně zvážit vstup do klubu skeptiků, pokud byste chtěli. A teďka už teda opravdu končím, jenom připomínám ještě jednou vypnout skýšit mobilní telefony, prosím. A samozřejmě vám všem přeji krásné vánoční svátky a šťastný nový rok, pokud se už neuvidíme. Tak, tím se teda omlouvám za dlouhý úvod a dovolte, abych tady dneska přivítal našeho dnešního vzácného hosta Milana Halouska. Ahoj, Milane. Ahoj, dobrý večer. A vy, kteří následujete delší dobu, tak Milana už pravděpodobně dobře znáte, protože tady uměl už několik přednášek. Poslední byla tuším v roce 2019, potom nám to zhatil teda covid na nějakou dobu, ale jsem rád, že jsme se tady dneska zase sešli. Milan Halousek je tady předseda astronautické sekce v České astronomické společnosti a pokud to ještě platí, tak i člen České kosmické kanceláře. Tak to už úplně neplatí. Dobře, tak to tedy neplatí a ještě bych mohl zmínit, že téměř 20 let organizoval setkání v Pardubicích Cosmos News Party, které už teda ale se nekoná. Tak, já tady děkuji Milanovi ještě jednou, že mezi nás přišel dneska a dneska teda jsme se domluvili, že si povíme něco o Apollo 8, takže já už tě nebudu zdržovat, Milane, a rád bych ti předal slovo. Bezva, děkuji. Děkuji za pozvání, děkuji Vítkovi za úvod, děkuji za pozvání k mezi vás. Už jsem tady nebyl dlouho, opravdu. Já dělám kosmonautiku, takže to téma je samozřejmě jasné. Blíží se nám výročí, 55. výročí cesty prvních lidí k měsíci. Pojďme si teda podívat na vánoční příběh té trojice mužů, kteří na Vánoce roku 1968 letěli jako první pozemšťané k měsíci. Poprvé na lidé jejich prostředníci na vlastní oči viděli odvrácenou stranu měsíce. Všech celý ten příběh byl velice zajímavý, velice, velice zvláštní. Podíváme se, co k tomu předcházelo, proč zrovna tahle ta trojice a proč zrovna na Vánoce roku 1968. Pokud bychom se vrátili v čase ještě před ten rok 1968 do konce května, 25. května roku 1961, tehdejší americký prezident John Fitzgerald Kennedy na pravidelné rekapitulaci činnosti Spojených států, nebo spíš toho, co Spojené státy udělali za minulý rok před oběmi komorami kongresu, posílá Američany na měsíc. Věřím, že si tento národ může stanovit za cíl vyslat člověka na měsíc a dopravit jej bezpečně zpět na Zemi do konce tohoto desetiletí. Květen roku 1961. Američané v tu chvíli měli s létáním do vesmíru zkušenosti v délce 15 minut.
protože to bylo vlastně těsně po letu, ale naše parda ještě před letem vyřídila Griezmann. Takže oni o tom létání fyzicky toho moc neměli, nebo skoro nic neměli, ale přesto John Fitzgerald Kennedy vlastně posílá Američany už v tomto okamžiku k měsíci. On tohleto vyhlášení potom zopakuje o rok později v Houstonu, kde ještě k tomu přidá, ještě to zdůrazní, neletíme na měsíc proto, že by to bylo jednoduché, ale právě proto, že to je složité a že si troufneme na ty složité věci. Velice stručně rekapitulace toho začátku. Program Mercury mezi lety 1961 až 63, 6 jednomístných malinkých kabin, v kterých se vlastně Američané učili létat do vesmíru. Mercury, Alan Shepard, to je vlastně jediný let, který byl vlastně tehdy předtím, než Kennedy Američany poslal na měsíc. Pak pokračovali ty další, Grissom, Glenn, první oblet země po oběžné dráze a tak dále, Carpenter, Shearer, Cooper. Jednomístná malinká kabina. Program, na který navazovala už výraznější, větší, kvalitativně lepší, významnější program Gemini, blíženci, dvoumístné kabiny. Jestliže se v Mercury Američané učili létat do vesmíru, tak v programu Gemini se učili v tom vesmíru žít a pracovat. Dvoumístné kabiny, 10 misí, nebudeme si je tady popisovat, to je na samostatnou přednášku, jenom tady zdůrazním dvě mise, které se týkají lidí, o kterých se tady budeme bavit. Mise Gemini 7, Borman Lovell, dvojice, kterou se potkáme za chvilinku v misi Apollo 8 a potom mise Lovell Aldrin jako Gemini 12. Takže to je vlastně ten začátek, ty dvoumístné kabiny, s tím, že vlastně poslední let právě Lovella s Aldrinem v listopadu 1966 už vlastně přímo měl navazovat na let první kabiny Apollo 1, které mělo letět v druhé polovině února roku 1967. Že neletělo, to víte, dostaneme se k tomu za chvíli. Celá příprava programu Apollo, teď už se dostáváme do toho vlastního programu Apollo, Mercury jednomístná kabina, Gemini dvoumístné kabiny, Apollo třímístné kabiny, určené především v tuhleté fázi k létání k měsíci. Příprava programu Apollo začíná letem kabiny Apollo AS-201, velitelský a servisní modul 26. února roku 1966, samozřejmě nepilotovaná mise, premiérový start nosné rakety Saturn. Ještě v tom slabším provedení Saturn 1B, ne ta velikánská měsíční raketa Saturn 5, ale ta menší, výrazně menší Saturn 1B. Jenom suborbitální dráha, apogeum vidíte, že není jak mimořádně vysoké, 500 km, takže z tohohle pohledu Gemini létaly mnohem výše. Rychlost 8,3 km za sekundu, to znamená čistě první kosmická rychlost, délka mise 37 minut, přistání v Atlantském oceánu. Dobře, celkem zvládnutá, relativně bezproblémová mise. Žádná z těch misí nebyla bezproblémová. Každá měla své mouchy, ale nebyl tam žádný výrazný problém ani v těch dalších, s jednou výjimkou, které se dostaneme k tomu, že by se nemohlo v podstatě v tom nastaveném programu pokračovat. 25. srpna roku 1966 letí další Apollo AS, kabina číslo 202. Apogeum už je mnohem vyšší, 1128 km, návratová rychlost o něco vyšší, 8,9 km za sekundu, přistání po 1,5-hodinovém letu v Tichém oceánu, zase samozřejmě suborbitální let, ne na oběžnou dráhu. Opět s drobnými technickými závadami, technickými problémy, které nebyl problém vyřešit, úspěšný let. Potom ale bohužel přišlo to, co přijít nemělo. Připravuje se posádka mise Apollo 1. Velice zkušená posádka, nebo
posádka pod vedením velice zkušeného Virgila Grisma, spolu s ním v kabině Edward White, první Američan, který vystoupil do volného vesmíru. Virgil Grissom, astronaut, který měl za sebou jak let na Mercury, tak let na Gemini, měl letět i na první misi Apollo. S nima v posádce nováček, neskušený astronaut, ale velice kvalitní, výhledově velice perspektivní astronaut Roger Chaffee. Ten start byl naplánován na zhruba 20. kolem 20. Něco mezi po 14. únoru roku 1967. Spíš by se blížil pravděpodobně k tomu 20. únoru. 21. ledna probíhá v podstatě komplexní nácvik celého startu. Dělá se všechno. Jediná výjimka, nosná raketa Saturn 1B není natankovaná palivem. To je jediný rozdíl od toho okamžiku, o ty necelé 3 týdny později, kdy se bude startovat na ostroj, jinak všechno běží tak, jak má být. Posádka oblečená ve skafandrech, uzavřená ve své kabině. Kabina natlakovaná čistým kyslíkem. Dneska už víme, že to byl ten největší problém. No a od samého počátku tahleta komplexní simulace se potýkala s velikými problémy. Oni vůbec si kabiny, jestliže jsem říkal, že ty lety Saturnu jakoby takových byly relativně bezproblémové, tak s kabinama Apollo měli Američané v této fázi veliké problémy. Veliké problémy, ty kabiny byly nedodělané, nedotažené. Byl to především asi důvodem byl spěch na to, aby splnili to, co prohlásil v té době už několik let mrtvý tehdejší americký prezident John Fitzgerald Kennedy. Dostaneme se na měsíc do konce tohoto desetiletí. Už byl rok 1967, on jim do toho konce toho desetiletí moc nezbývalo. Takže ten spěch tam byl poměrně výrazný. Virgil Grissom byl jeden z největších kritiků toho spěchu, té nepřipravenosti té kabiny. Bohužel došlo k velkému problému v té kabině naplněné čistým kyslíkem, a aby ještě simulovali to, že vlastně ta kabina musí mít přetlak proti okolnímu prostředí. Ve vesmíru to myslíte jednoduše. Venku máte nulu, takže uvnitř stačí zhruba ta půl atmosféra. Jestliže při simulovaném startu máte venku jednu atmosféru, no tak tu kabinu musíte přetlakovat v tom případě na 1,4 atmosféry čistého kyslíku, což v kabině, která byla naplněna velikým množstvím hořlavých látek, tak je jedna z věcí, na kterou Virgil Grissom upozorňoval. Ta kabina je plná hořlavých materiálů. Je tam velkro, suchý zip, NASA se zhlédla v suchém zipu. Všude po kabině jim rozlepila pásy suchého zipu, aby mohli zachytávat věci. Sedačky, které měly v kabině, byly vlastně vyplněny vysoce hořlavou takovou síťovinou, v které kosmonauté seděli. Nic tam nebylo dobře, vyrchlo to bohužel tím, že v kabině došlo pravděpodobně k zajiskření prohořelého kabelu, prodřeného kabelu, který si vyhodil jiskru. Ta kabina s tím čistým kyslíkem chytla. Během 10 vteřin v podstatě byla posádka bezvědomí. Bez jakékoliv šance, aby se z té kabiny dostali, posádka tam celá zahynula. Pro ten program Apollo, který se teprve rozjížděl, to byla ohromný průšvih, ohromný malér. Byla to samozřejmě veliká tragédie, protože přišli o 3 zkušené astronauty. A já říkám, kdyby to všechno šlo tak, jak to šlo, tak prvním člověkem na měsíci nebyl Neil Armstrong, ale Virgil Grissom pravděpodobně. Není to jisté, ale ta pravděpodobnost je tady poměrně velká, že on by byl tím, který by se po tom měsíci jako první prošel. Bohužel při požáru všichni 3 astronauté v kabině zahynuli, celý ten program se okamžitě zastavil. Nepokračovalo se dál, protože bylo jasné, že takovýhle veliký malér prostě značí veliké změny. Veliké změny jak v řízení příprav letu, jak v řízení technické přípravy kabin, tak v ochraně posádek a tak dále a tak dále. Došlo ke stovkám a stovkám různých změn,
i na rampě, i v kabinách, i všude jinde. Takže simulovaná mise skončila tragédií, posádka zahynula. Následně samozřejmě souběžně s tím, jak se vyšetřovalo, co se vlastně stalo, co se tam vlastně přihodilo, a hledali se ty nápravná opatření, jak otevřít kabinu tak, aby se posádka mohla zachránit, a netrvalo to 90 vteřin pomocí speciální ráčny. Aby to netrvalo tak dlouho, tak tam byly umístěny speciální odstřelovací panty, které v případě takového nějakého velikého maléru by se daly v podstatě odpálit a kabina otevřít okamžitě. To by ale samozřejmě posádku Apollo 1 stejně tehdy nezachránilo. Posádku Apollo 1. Ona to nebyla v té době ještě posádka Apollo 1. Posádka Apollo 1 se stala až v březnu 1967. Dva měsíce po svých smrti dostali tohleto čestné ocenění, nebo tohleto ten čestný titul Apollo 1. Současně ty dva lety nepilotovaných kabin, které byly už provedeny, dostali, ale neoficiálně, tam to oficiálně nebylo přejmenováno na Apollo 2 a Apollo 3, ale používá se to označení, aby jsme dokázali v té řadě najít misi, o které se bavíme. Takže Apollo 1, posádka, která zemřela, vedená Virginem Grissem, Apollo 2, Apollo 3, ty dva nepilotované suborbitální lety, kabiny na raketě Saturn 1B. Pokračujeme Apollo 4 9. listopadu 1967. V podstatě vidíte, že se stálo skoro celý rok. Příprava, všechno se hodně se toho měnilo. Poprvé letí Saturn 5, poprvé letí ta velká, těžká měsíční raketa, 111 metrů vysoká raketa Saturn 5 tvůrce Wernera von Brauna. Apogeum 18 000 km nad zemským povrchem, vstup do atmosféry 11 km za sekundu, což už odpovídá druhé kosmické rychlosti, přesněji teda rychlosti, kterou se později budou kabiny Apollo vracet od měsíce. Potřebovalo by zkoušet prostě tak vstup té kabiny do té atmosféry v téhle té velké vysoké rychlosti. Délka mise 8 hodin 37 minut, přistání v Tichém oceánu. Zase řada drobnějších technických problémů, ale nic mimořádně velkého. Apollo 5, opět nízká oběžná dráha, takže stačil Saturn 1B, 11-hodinový let a poprvé maketa hmotností a rozměrová maketa lunárního modulu. Tehdy lunární modul ještě daleka nebyl připraven. Ona se jeho výroba, stejně jako všeho ostatního, velmi spožďovala, velmi ty prostě problémy, které byly jak s kabinou, tak s lunárním modulem, tak ty se prostě nahromadily, takže kabina nebyla, lunární modul nebyl připraven v době, kdy měl být. Takže byť u toho Apollo 5 se ještě počítalo, zbala si, že to bude pouze maketa, tak se vědělo, že v této době už se vědělo, že až pak by měla letět skutečná kabina, skutečný lunární modul, že to bude problém, že ho pravděpodobně nebudou mít připraveny. Takže opět Apollo 5 a zase relativně slušný let s nepříliš velkým množstvím problémů. No, problémy jednou přijít musí. Přišli s Apollem 6. Apollo 6, Saturn 5, 4. dubna roku 68, problémy s motory. Apogeum 22 000 km, ale návratová rychlost pouze necelých 10 km za sekundu. Nedostali se na potřebnou rychlost, motory zlobil přívod paliva. Jestliže jsme se doteďka bavili o tom, že Saturn, ať v tom provedení 1B nebo v tom provedení Saturn 5, fungoval většinou velice, velice kvalitně, velice úspěšně, tak tady v 3. misi Apollo 6 si vybral ty problémy, ty závady za všechny ty starty asi předcházející a hlavně i za ty starty, co budou následovat dohromady. Dokonce tak, to bylo tak vážné, že NASA uvažovala, že celou tuhletu misi bude muset opakovat, tuhletu zkušební misi. Nakonec se rozhodla, že ne, že mise se opakovat nebude. Zase tlačil je čas.
tlačili je čas, už jsme v dubnu roku 68, už nám do toho konce desetiletí toho opravdu moc nezbývá. Takže řekli ano, Saturn 6 se nepovedl, nebo Apollo 6, mise jako taková se nepovedla, těch závad tam bylo hodně, ale nakonec to dopadlo dobře, nakonec jsme tu misi zvládli, posádka přistála, by přistála, kdyby tam byla v té kabině, ta mise byla bez problémů, tohle bezproblémová. Tady jenom porovnání nosných raket, o kterých jsme se tady krátce nebo více bavili. Začínáme tadyhle to úplně malinkou. Mercury Redstone, to jsou ty první dva balistické skoky v roce 1961 v květnu. Alan Shepard, potom Virgil Grissom. Následuje kabina Mercury, ale už na větší, silnější raketě Atlas. To je John Glenn a další Carpenter, Shira, Cooper. Gemini, dvoumístná kabina Gemini na nosné raketě Titan a tady už pak máme ty dvě silné rakety Saturn, Saturn 1B a 111-metrový Saturn 5. Porovnání jenom teda těch dvou Saturnů, 43 metrů pro 1B, 111 metrů necelých pro Saturn 5. Úspěšnost u Saturnu 1B, 9 startů, 9 úspěšných, u toho Saturnu 5 z 13 startů, 12 úspěšných, plus to částečné selhání u Apollo 6. Tohle to jsou, prosím vás, čísla už celková i s misema, které byly, ne, které budou jakoby následovat celkově. Motory, cena za start, $185 milionů v cenách tehdejších. Při přepočítání by nám ten každý ten start vycházel zhruba na $1,16 miliardy při přepočtu na ceny v roce 2016. Vidíte, že ta kosmonautika nebyla, není a nikdy nebude lacinou záležitostí, laciným sportem. No a tady těch 13 Saturnů, tak jak jenom přehledově, od toho Apollo 4, o kterém jsme se tady mluvili, problémové Apollo 6, Apollo 8, první lidé u měsíce a tak dále a tak dále. Až po to poslední zkrácenou verzi Saturnu 5, která vynášela orbitální stanici Skylab. Pak. A teď tam zůstalo světilko. Dobrý, to nevadí. Pokud v okamžiku bylo rozhodnuto, že Saturn 5, Apollo 6 bude mise rozhodně schválená jako úspěšná, tak byla otevřená cesta k pilotovaným letům. Apollo 7, říjen roku 1968, 10, skoro 11 hodinová mise na nízkou oběžnou dráhu kolem Země. Bez lunárního modulu, takže stačil Saturn 1B. Posádka v podstatě testovala, co kabina vydrží, co kabina zvládne, co zvládnou oni. Relativně bezproblémová mise, zase samozřejmě nějaké problémy se tam našly. No ale součástí té mise třeba první televizní přenos z vesmíru, vlastně poprvé tam byli lidé v té větší kabině, takže ta možnost toho vysílání tam byla. Takže tohle to bylo Apollo 7. No a už se začalo samozřejmě blížit mise Apollo 8, o které se tady budeme bavit, ale Apollo 8 původně nebylo to Apollo 8, o kterém my chceme dneska mluvit. Apollo 8 byla původní posádka James McDivitt, David Scott a Rusty Schweitzkart. Ta mise, kterou my dneska známe jako Apollo 9. Apollo 8 mělo opravdu v té době letět. Nevím, proč se mě to... Proč mě tam zastává? To světilko. Pořadí bylo takové mise Jamesa McDivitta, první cesta na nízkou oběžnou dráhu poprvé s lunárním modulem. James McDivitt byl inženýr, astronaut, který pracoval od samého počátku na designu, na přípravě lunárního modulu.
Teď bylo jasné, že v době, kdy ta posádka má startovat, lunární modul nebude připravený, nebude hotový. A NASA bylo líto, byla škoda poslat tam McDivitta jenom z balastní zátěží, když on byl ten v podstatě nejzkušenější, který ten lunární modul mohl vyzkoušet. Takže bylo rozhodnuto o prohození misí, protože ta další posádka, která byla připravená, Apollo 9, Frank Borman, Michael Collins a William Anders, ta měla letět někdy v první polovině, v první čtvrtině roku 69, jenom na takovou protáhlou dráhu od Země. Ještě tehdy bez lunárního modulu nebo s balastní zátěží přes něj. Takže bylo rozhodnuto, že se ty mise posádky prohodí, že James McDivitt se svou posádkou bude čekat do toho roku 69, až bude postavený ten první prototyp lunárního modulu, aby ho mohl opravdu na oběžné dráze vyzkoušet, což se potom opravdu stalo. A jako mise Apollo 8 byla jmenována posádka Frank Borman, Michael Collins a William Anders. Jak jsem říkal, původně Apollo 9, začátek roku 69, první čtvrtina roku 69, eliptická dráha, apogeum zhruba těch 7000 km od Země. Vidíte tam jméno, které tam nepatří, z našeho pohledu Michael Collins. Ten během té přípravy si musel odskočit na operaci páteře, plánovaná, dlouhodobě plánovaná drobná operace páteře, nějakou výrostku na páteři, ale samozřejmě vyřadilo to z výcviku a měl slíbeno, že až se vrátí zpátky do výcviku, dá zase do pořádku, že bude zařazen do první volné připravené posádky, s kterou bude moct trénovat. No a v té posádce, teď už Apollo 8, posádce Franka Bormana, ho nahradil James Lovell. Takže nám vzniká ta známá posádka. Frank Borman, William Anders, Jim Lovell. Posádka, kterou my už dneska známe a o které se tady dneska budeme hlavně bavit. 11. listopadu 68 až 11. listopadu bylo rozhodnuto, že ta posádka Apollo 8, že ta posádka Apollo 8 nepoletí jenom na tu vzdálenou dráhu do těch 7000 km od Země, ale že to NASA zkusí a pošle tyhle ty lidi přímo měsíci. Závod o měsíc, protože NASA v té době měla informace od rozvědky od CIA, že Rusové už jsou s přípravou své techniky tak daleko, že je možné, že by někde na přelomu roku 1968-69, spíš na začátku roku 69, mohli obletět s posádkou měsíc. Oni už tam v té době měli dvě nepilotované mise. Zond 4, březen 68, zond 5, září, i vlastně zond 6, kabina nepilotovaná, která oblétla měsíc. Ale tady opravdu hrozilo, že se Rusové zvládnou a ten měsíc obletí s posádkou. K tomu ale potřebovali silnou raketu N1, že jim selže čtyřikrát při čtyřech testech, že to pak už to Rusové zdají, to samozřejmě v té době nikdo nevěděl. A ta vážná obava tady byla, že raketa N1 tady máte v porovnání se Saturnem 5, vidíte, že to je opravdu v podstatě plus minus stejně tak vysoké. Kdybyste si to chtěli porovnat, tak tady vám stojí človíček malinký na dole. Takže raketa N1 první pokus o start 21. února 69. Mise trvala pouhých 69 sekund. Ve výšce 12 km vyply motory a raketa se zřítila stejně tak jako zbývající tři pokusy později. Přesto teda Rusové zvládli ten oblet měsíce, byť teda pomocí lodě Zond, což byl v podstatě upravený Sojuz, který vynášela nosná raketa Proton. Proton by nebyl dostatečně silný na to, aby zvládnul vynést kabinu s posádkou. Na to tu sílu neměl. Ale na ten nepilotovaný oblet samozřejmě ano.
Takže NASA se rozhodla poslat tu svoji posádku k měsíci už na tom konci roku 1968. Hlavní posádka, to jsou ti tři pánové, co stojí vzadu, Frank Borman, velitel mise, má měl za sebou v té době už jeden kosmický let. Nejzkušenější z té posádky Jim Lovell už měl za sebou dva kosmické lety, no a kosmický nováček William Anders. Záložní posádka Neil Armstrong, v té době za sebou jeden kosmický let, Edwin Aldrin, také jeden kosmický let a kosmický nováček Fred Heiss. Později, kdy se ta záložní posádka Apollo 8 překlopila do hlavní posádky Apollo 11, se následně Freda Heisse vystřídal právě Michael Collins, který se vrátil do výcviku a byl zařazen do tohoto mise a Fred Heiss byl posunut potom do Apollo 13. No a ještě třetí posádka, takzvaná podpůrná posádka, John Bull, Vance Brandt, Gerald Card, Thomas Mattingly. Takže tohle to jsou v podstatě skupina lidí, kteří se připravovali a pomáhali s přípravou na tu první misi Apollo. Frank Borman před 5 týdny nás ve věku 95 let opustil. Ještě před 5 týdny jsme mohli říkat, že Apollo 8 je jediná posádka z celého programu Apollo, kde jsou živí všichni tři astronauté. Už to neplatí. Také v roce 90 asi 5 týdny ve věku 95 let Frank Borman zemřel. Měl za sebou před letem Apollo 8 už jednu misi. Tady ho máme právě v rámci mise Gemini 7. James Lovell měl za sebou v té době už 2 starty, Gemini 7 a Gemini 12. Teď se chystal na let Apollo 8 a ještě na něj čekala jedna mise Apollo 13, třetí přistání lidí na měsíci, jak to dopadlo, víme. Narozen v roce 1928, v 95 roku, už není příliš aktivní, ale pořád ještě funguje. Nedávno s ním vyšel rozhovor ve Spaceflightu, ještě furt. No a hlavně pro nás nejzajímavější je to jeden z amerických astronautů s českými předky. Jeho předci pocházejí z Dolní Lukavice v Plzeňském kraji, kteréž to místo dokonce dvakrát navštívil tady se při setkání se starostou Dolní Lukavice při přebírání titulu čestného občana. No a třetí do skupiny Apollo 8, William Anders, pro toho to byl první a zároveň poslední let do vesmíru. No a roční narození 1933, 90-letý William Anders také je stále ještě živý a aktivní. Mise Apollo 8 nebyla z pohledu technických nějako složitá. Odstartovat ze Země, doletět k měsíci, zachytit se na oběžné dráze měsíce, 10x obletět měsíc, zhruba po jednom dnu u měsíce se odpoutat a vrátit se zpátky domů. Takhle to zní velice jednoduše, samozřejmě tak jednoduché to nebylo, ale byla to opravdu průlomová mise. Poprvé jsme přivedli lidi k měsíci, poprvé jsme si prověřili, že opravdu ta technika, kterou máme k dispozici, je funkční, funguje. Snídaně před startem, vzadu vidíte celou posádku, kdybyste chtěli vědět, co měli, biftek, vejce, toasty, káva a pomerančový džus. Donald Slayton, šéf kosmonaut, vypadají optimisticky a jsou dobře připraveni. Byla to pravda, byli dobře připraveni. Okamžik startu 21. prosince roku 1968, 13 hodin 51 minut našeho času, Kennedyho kosmické centrum, rampa 39A. No a místo lunárního modulu, protože samozřejmě kvůli váhovým a všem
proporci bylo potřeba na špičku umístit 9-tunovou v podstatě balastní zátěž, která nahrazovala budoucí umístění lunárního modulu. 24.12. na Štědrý den v roce 1968 se posádka dostala na oběžnou na měsíční orbitu, na oběžnou druhou měsíce. V 10 hodin 59 našeho času zpomalení je zachytilo na dráze 312x111 metrů. Za další 2 hodiny ta dráha byla upravena na v podstatě kruhovou, na přesně kruhovou dráhu ve výšce 112 km nad měsíčním povrchem. A ještě kratilinký závěr z oddělení prvního a druhého, odpojení prvního stupně Saturnu 5. Start technicky bez problému, 2 drobné v úvozovkách závady. Anders si poškodil sklo své helmy po tom, co do něj narazil obrubou svých rukavic po spuštění druhého stupně, po tom, co dohodl první stupeň, že tam vzniklo volno, zapálí se druhý stupeň a vznikne tam ten ráz, který ty kosmonauty hodí dopředu, no a Anders neudržel přesně pozici a tím rámem těch ruk té rukavice si na dvou místech poškodil helmu. Naštěstí neprorazil, to už bylo důležité. No a další drobná závada, Jim Slavel si potom, co se tam při jednom pohybu zachytil za jeden z vypínačů, naplnil rukávky záchranné vesty, které měly na sobě kysličníkem uhličitým. Nebyl by to takový problém, ale on nemohl ten kysličník uhličitý vypustit do té kabiny, protože to by hodně rozhodilo ten systém atmosféry v kabině. Takže postupně ty rukávky odpouštěl po malinkých částech, až se mu to teda povedlo je vypustit. Jinak jedna z věcí, ke které došlo po tragédii Apollo 1, byla ta, že při startu na Zemi kabina nebyla naplněná čistě kyslíkovou atmosférou. Ta byla naplněná smíšenou atmosférou a teprve po startu, když šla raketa nahoru, tak se postupně do té kabiny napouštěl čím dál tím více kyslíku, až nakonec se opravdu ta kabina zase byla v čistě kyslíkové atmosféře. Ale to nebezpečí, které bylo právě tím na té Zemi díky té čistě kyslíkové atmosféře, to bylo eliminováno tím, že v této první fázi tam ten kyslík jako takový čistý nebyl. Byla tam klasicky směsná atmosféra, stejná jako třeba používají Rusové ve svých sojuzech. Cestou k měsíci vzniká jedna z těch ikonických fotografií, které byly zařazeny mezi 100
nejzajímavějších nebo nejdůležitějších fotografií okamžiku minulého století. Snímek číslo 16-25-93, který nafotil Frank Borman 22. prosince, snímek vlastně naší planety, tak jako dní posádka v té době odlétala pryč. Bavíme se tady o posádce, kdo trpěl asi mnohem víc, než byli astronauté, protože ty přece v té kabině neměli čas na nějaký strach, ty měli spoustu povinností, spoustu práce. Kdo samozřejmě si vychutnal svoje, to byly rodiny astronautů, především manželky, takže Valérie Endesová, Sue Bormanová, Marilyn Lovelová, tady máme rodiny, tady máme Lovelovic a tady máme, kde pak máme, tady máme Endersonovic. Vidíte, že dámy měly doma příposlech, oni měli k dispozici reproduktory z NASA, takže oni slyšeli veškerou komunikaci mezi jejich manželi, posádkou Apollo 8 a řídícím centrem, tak, jak probíhala, tak, jak ji slyšelo řídící centrum. Kromě toho měli k dispozici ještě styčného důstojníka z NASA, který, kdyby byl nějaký problém, něčemu nerozuměli, potřeba něco dovysvětlit, tak jim pomohl, poradil, vysvětlil, co se tam vlastně děje. Takže oni byli relativně dobře informováni o tom, jak ta mise probíhá, jak se to děje. Vys třeba vlastně film Apollo 13, kde to je i pěkně ukázáno, že vlastně ty rodiny slyšeli, věděli, znali všechno. Úkolem Apollo 8 bylo 10 obletů měsíce. Zachytit se na oběžné dráze měsíce a 10 zhruba dvouhodinových obletů. Takže zhruba 20 hodin na oběžné dráze měsíce, potom zase zpátky domů. Takže takhle vypadá měsíc z těsné blízkosti poprvé nafocený opravdu lidmi. Měli jsme snímky z nepilotovaných misí, ale tohle to bylo poprvé, co to lidé viděli na vlastní oči. No a tam přichází další ikonický snímek, William Enders na 9. oběhu měsíce. Už skoro na konci, už se chystali na návrat zpět. Vyfotografoval východ země na pozadí té pusté měsíční krajiny. Zase jeden z těch ikonických a myslím, že vůbec nejikoničnější snímek. Možná celého programu dobývání měsíce, těžko říct. Enders o tom vyprávěl, že vlastně původně filmoval a že pak se rozhodl, že to chce nafotit, takže honem brali fotoaparát, ještě potom fotoaparát přehazovali kazetu. Takže máme jak tenhle ten vlastně ikonický okamžik, jak natočený na video nebo na film, tak ho máme vlastně na dvou snímcích, tady je ten asi ten nejvýznamnější nebo vybraný jako nejlepší. Vidíte, že je malinko upravený, že byl potom při korekturách pootočen, aby to vypadalo lépe, než jak to bylo původně v té původní transkripci. Mě jako sběratele autogramů samozřejmě tady ta fotografie se líbí v tom, že třeba jsou na ní podpisy členů posádky. Bohužel tohle to není z mé sbírky. Nemám tohle tu krásu takhle k dispozici. Takhle krásně na těch fotografiích nemám podepsané. No tady máme ty snímky. Zase označení Apollo Saturn 08. Kazeta a číslo v snímku William Enders. Ale zpátky, pardon. Ale já se omlouvám. To je to, když má člověk v ruce ovladač, který není jeho. Druhý snímek, potom černobílej, Frank Borman. I když u tohle snímku není úplně jasné, jestli to fotil Borman nebo Enders, oni se o ten fotoaparát střídali a
pak se nějako nebylo asi tak úplně důležité, ale nedokázali se přesně shodnout, kdo z nich to fotografoval, ale vypadá, že tu druhou dělal Frank Borman. Když jsme u fotografii, používal se upravený švédský fotoaparát Hasselblad v provedení 500EL. Napevno v podstatě pevné tělo odstranili veškeré pohyblivé části, tak, aby to fungovalo i na tom měsíci, v podstatě jenom jedno tlačítko jako spoušť. 250 mm objektiv, 70 mm filmový pás Kodak, umístěný v téhle zadní části, téhle v té kazetě, kterou bylo možné celou vyjmout a vyměnit černobílou barevnou mezi sebou. V té kazetě bylo buď 600 černobílých nebo 512 barevných snímků. Před necelým měsícem, když jsem tohleto přednášel na semináři kosmonautiky ve Valašském Meziříčí na Hvězdárně ve Valašském Meziříčí, tak jsme se dostali k tomu, proč je ten vlastně rozdílný počet těch snímků. Tak jsme pak zjistili, aby to bylo jasné, že černobílé snímky, černobílý film měl 3 vrstvy materiálu, kdežto barevný měl na sobě, na té nosné fólii 8 vrstev. Tak proto byl vlastně o něco silnější a do té kazety se ho nevešlo takové množství. Jo. Byly tam jak jednotlivé barvy, tak nějaké UV filtry a takové, takže 3 a 8 vrstev materiálu nanášeného. Vánoční poselství, asi to, co si z mise Apollo 8 všichni pamatujeme nejvíc. Asi to nejdojemnější. Štědrý večer, už se blížil konec té mise, už se blížil jejich odlet od měsíce. No a posádka. Mluvil o tom Frank Borman už potom, že vlastně už před startem se domlouval s kolegy, co vlastně řeknou u toho měsíce. Oni věděli, že tam budou na Vánoce. Oni věděli, že budou mít přímý přenos přesně v době, kdy tady na Zemi budeme slavit Vánoce. Chtěli, aby to bylo něco zvláštního. No a byla jim doporučena kniha knih, Bible, Starý zákon, Genesis. Takže opravdu pro ně to bylo takové asi nejzajímavější. Za chvíli začne svítat a my, posádka Apollo 8, máme pro vás, pro všechny lidi na Zemi, vzkaz, který bychom vám rádi poslali. Teď prosím pustím video, které je České televize z Hyde Parku civilizace, který to krásným způsobem zpracovali. William Manders. Pokračoval Jim Lovell. Končil velitel Frank Borman. Thank you.
No a na posádku čekala ještě jedna důležitá věc, no pro ně důležitá věc, a to byla vánoční hostina, slavnostní společná vánoční večeře. Tak pokud byste chtěli vědět, co měla posádka Apollo 8 u měsíce jako vánoční hostinu, tak to bylo lahůdkové krutí maso, což je tenhle ten sáček, brusinková omáčka, to je tenhle ten pytlik, hroznový džus, to je tohleto, a káva, to je tady ten sáček. Samozřejmě to maso bylo jenom naplátkované, takže ho jedli tak, jak bylo studené. Ty sáčky doplnili teplou vodou, takže měli jak u toho džusu asi spíš studenou, tak měli k pití. No a ten brusinkovou omáčku právě k tomu krutímu masu. Překvapením pro ně bylo, že v těch krabičkách, co měli tu svoji slavnostní večeři, každý z nich objevil ještě malinkatou lahvičku brandy. Opravdu maličkatou, 59 ml. To je v podstatě malej panák. Bylo to poděkování, popřání od techniku, od lidí na zemi. Věděli o tom i šéfové NASA. Nebylo to žádnej načerno propašovaný alkohol. Věděl o tom šéf kosmonaut Leighton. Věděli o tom ostatní taky. Tahle ta lahvička, byť jenom malinká, se ale hodně nelíbila veliteli Bormanovi. Borman se hodně rozčílil v tom okamžiku, zakázal ten alkohol vypít, říkám opět, byl to opravdu malinký panák, ale on zakázal ten alkohol vypít s tím, že pokud by ho vypili a potom se cokoliv stalo, tak můžou být kdykoliv potom osočení, že byli opilí. Neřešme, jestli se z takhle malého panáčku můžeme opít nebo ne, ale ta možnost by tady byla. Takže tyhle ty skleničky si astronauté přivezli zpátky domů. Jim Lovell tu svoji prodal v roce 2008 v aukci a dostal za ní $18,000. Frank Borman ji měl doma, z toho se na to jednou ptali, ten říkal, že ji má stále doma. William Enders, tam není známé, kde ta jeho lahvička skončila, jestli má rodina, nebo on, nebo někdo jiný. Ale tak to byla spíš taková jako kuriozitka, která, říkám, z pohledu Franka Bormana byla za hranou, byla za čárou a nebyla akceptována. Odlet od měsíce, opuštění měsíční orbity, zapálení hlavního motoru při obletu na odvrácené straně měsíce, tak jak je to běžné. Odlet 25. prosince v 7 hodin 10 minut našeho času. Po 10 obletech, to znamená po 20 hodinách, 10 minutách, 13 sekundách u měsíce, se posádka Apollo 8 vydává na cestu zpátky k Zemi. No, před chvíli jsme se tady bavili o fotoaparátu, který měla posádka k dispozici, fotoaparátu, který potom používali i ostatní mise Apollo. Tady je ještě kamera, která byla k dispozici, zase tuhletu kameru Maurer v trochu jiných modifikacích potom používali i astronauté na měsíčním povrchu. Je to kamera firmy Maurer, 16 mm kamera, zase upravená speciálně tak, aby měla co nejmenší, co nejjednodušší ovládání. Ovládání bylo v podstatě vidíte, vytažené na tlačítko, jenom zmáčknete a no už zase mačkám já taky, ale něco jiného. 360 metrů černobílého filmu, 70 metrů barevného filmu se do toho vešlo v rámci té jedné kasety, která se do toho vkládala. Šéf, jen taková zajímavost, John Maurer, šéf firmy, která tyhle ty kamery vyráběla, je držitelem 60 patentů a vynálezů právě v oblasti filmové a fotografické tvorby. Takže velice zkušený, kvalitní odborník. Mimochodem ten Hasselblad v tom provedení 500 LE, tak jak je
jak se používal v měsíčních expedicích. Bohužel žádný z nich se nevrátil, kromě toho, co letě, žádný z nich, co přistávají na měsíc, se nevrátil. Oni tam ty kamery nechávali. Tak jedna upravená kamera tohoto typu byla před časem k dispozici k vidění ve Vodičkově v Jindřišky. Vindřišky, jak je ten velikánské fotokino, ne škoda, ale ten naproti, tak tento tam měl dlouho vystavenou kameru, přesně upravenou tak, jako jak byla ta měsíční. Byla to údajně opravdu jedna z těch kamer, která jeden z těch fotoaparátů, který byl přímo od Hazelblatu upraven jako další rezervní fotoaparát. No nic, návrat domů, přistání 27. prosince roku 1968, 16 hodin 51 minut v Tichém oceánu, poblíž Havajských ostrovů, kde už na něj čekala záchrana letadlová loď USS Yorktown, vrtulník, vyzvednutí posádky, přistání na letadlové lodi. Shrnutí mise, tady máme vlastně poslední okamžiky před osednutím kabiny. No a shrnutí mise, délka letu 6 dní, 3 hodiny a 1 minuta. Maximální rychlost při návratu 10 807 metrů za sekundu, takže 10,8 km za sekundu. Vzdálenost od země maximálně při tom prvním obletu, kdy začínali teprve brzdit u měsíce, tak se dostali za měsíc relativně daleko. Maximální vzdálenost 378 500 km za měsícním povrchem. Mise Apollo 8 otevřela cestu Apollo 11, tomu prvnímu měsíčnímu přistání. Po Apollo 8 na jaře roku 1969 letí mise Apollo 9 Jamesem McDivittem. Konečně se dočkal svého vytouženého lunárního modulu a mohl být opravdu prvním člověkem, který ten lunární modul oživil, který ho odpojil od velitelské sekce a sám ho řídil a manévroval s ním. Tak to bylo Apollo 9. Apollo 10, generálka u měsíce, všechno tak, jak bude potom, kromě toho vlastního přistání. Apollo 10 se dostalo až na těch 15 km na měsíčním povrch, ale pak se vlastně vrátilo. A ta cesta byla otevřená pro Apollo 11, což, jak jste viděli na začátku, byla vlastně záložní posádka Apollo 8. Teďka už v tom složení Armstrong, Aldrin a Collins, s tím, že Heiss byl vlastně z té posádky posunut do pozdější posádky Apollo 13, která dopadla tak, jak dopadla. Spotkal se tam znovu s Jimem Lovellem. Jim Lovell se do vesmíru podíval ještě jednou. Frank Borman už ne, William Anders také ne. Jim Lovell se podíval do vesmíru ještě jednou. Záběry z filmu, to jsou z toho filmu Apollo 13, úžasně zpracovaný film s Tomem Hanksem. Všichni ho znáte, nebudem popisat. Já vždycky tady jako říkám tenhle ten záběr. Jim Lovell ve dvou jediné provedení. Tady máte Jima Lovella v provedení, nebo Toma Hankse jako Jima Lovella, jako velitele mise Apollo 13. A tady máte Jima Lovella, toho skutečného, který si v tom filmu zahrál velitele té záchranné lodi, na které Apollo 13 přistávalo. Takže tady máme dva Jimmy Lovely na jednom snímku. Jak jsem říkal, další cesty pro jeho kolegy už byly do vesmíru uzavřené. Oba dva, jak Frank Borman, tak Jim Lovell, William Anders ne, ale Jim Lovell i Frank Borman navštívili Československo, později v případě Jima Lovella i Českou republiku. Frank Borman tady byl v roce 1969, kdy se zúčastnil zasedání COPUOS a konference ve Vídni a přijel se podívat do Prahy. Tonda Vítek i Karel Pacner, budíš jim obou země lehká, vyprávěli mnohokrát, jak naháněli Franka Bormana po Praze, protože věděli, že tady v Praze je
a měli jenom velice, velice kuse informace, kde, ale pak se jim podařilo dohnat, podařilo s ním natočit rozhovor. Tak tady máme Franka Bormana v roce 1969 v Praze. Jim Lovell navštívil Československo, Českou republiku několikrát. Byl i v rodišti svých předků. No a tenhle ten záběr je pro mě potěšující, protože ten kousek, co tam vykukuje, ta půlka, jenom o to stačí. To jsem já v okamžiku, kdy tehda Jim Lovell navštívil Pardubice. Měli jsme možnost ho provést po Pardubicích, měli jsme možnost mu ukázat. Proletěl se v Albatrosu na letišti. Takže bohužel to byla poslední návštěva v tom roce 2000, ať jsme se snažili ho sem sehnat možnost nebo zařídit, možná aby se sem dostal ještě aspoň jednou, tak už se nám to nepodařilo od toho roku 2000. V roce 2018 při 50. výročí mise Apollo 8 se posádka sešla kompletní. Oni se scházeli poměrně pravidelně, tyhle tři pánové. Už opravdu staří pánové, ale relativně dlouho ještě čili. Takže tady je máme všechny tři, plus jsem k tomu přidal ty fotografie z doby jejich plné slávy. Takže William Enders, velitel Frank Borman a Jim Lovell. No a jak jsem říkal, 7. listopadu letošního roku nás Frank Borman ve věku 95 let opustil. A už těch lidí, kteří se k tomu měsíci podívali, případně po tom měsíci chodili, moc živých není. A NASA by měla se velice snažit zvládnout některou z těch nebo z těch nových připravovaných misí, aby až se po tom měsíci projde, jak oni sami říkají, druhý první muž, první žena nebo první člověk jiné barvy pleti, aby ještě si měl možnost podat ruku s někým z těch posledních čtyř lidí, kteří se prošli mezi roky 1969 až 1972 po měsíci, protože už jsou živí poslední čtyři. Edwin Aldrin z Apollo 11, David Scott z Apollo 15, Charles Duke z Apollo 16 a Harrison Smith z Apollo 17. Z těch, co chodili po měsíci, nikdo jiný už živý není. Vydali jsme se dobít měsíc, ale nakonec jsme objevili skutečnou krásu naší země. Citace z knihy Franka Bormana, z jeho životopisu. No a já ještě mám chvilinku, tak úplně nakonec tak několika minutové video, které je vytvořené jak z fotografií mise Apollo 8, tak z dalších fotografií z družic a misí Apollo, a které vám představuje ten krásný měsíc, který nám září nad hlavou.
To je vše. Děkuji vám za pozornost. Tak já ti, Milane, moc děkuju za krásnou přednášku. A teďka teda oproti očekávání mám ještě nějakou chvíli na dotazy, takže prosím, kdo má nějakou otázku, tak nech se přihlásí, po případě prosím tady kolegy, pokud je něco v chatu, tak ať mi řeknou a přečtou to, když tak. Takže někdo v sále? Jenom zvědavost. Jeden ten z posledních záběrů toho filmu v tom kráteru, co si sedělo? Co to bylo? To vypadalo příliš uměle. Ježíš, to se přiznám, že jsem si nevšiml. Jestli to nebylo nějaký vozítko nebo něco takového. Prostě něco tam bylo. Neumím odpovědět, to bychom to musel pustit celý znovu a to asi by nešlo ani zastavit. Nevím, to jsem si nevšiml. Já se podívám se, jestli tam to něco, jestli tam někdo sedí. A potom ještě, když jsem viděl tu filmovou kameru, co tam byla, s tím ovládacím zařízením a s tím kabelem, no ten byl vytržený z konektoru. To se stalo asi, doufám, až dodatečně, protože tak, jak to bylo, to nebylo technicky moc hezký. Asi jo. Tohle je nějaký záběr, tohle je kamera, která je v muzeu. Takže to už je možný. To už je dodatečný. No. Tak jo, děkuju. Další otázky? A jinak teda myslím, že to byla opravdu konkrétně kamera z Apollo 8, to, co tam bylo. Ten foťák asi ne, ale ta kamera byla z Apollo 8. Ale nechci kecat úplně tohleto přesně, si tak nevybavuju. Tak v chatu asi něco je, že jo? Ano, v chatu máme pár otázek. Co bylo, prosím, použito při letu Apollo 8 jako balastní zátěž místo lunárního modulu? Já mám dojem, že tam byl dřevěný rám a jestli byl uvnitř beton, mám dojem, že beton, ale nevím přesně. Ale určitě ten rám byl dřevěný, protože o tom se dost mluvilo. Ale detaily bych si musel dohledat, nevím. Zjistím to, když tak dám vědět. Já však na to pak film, že to můžu odpovědět, já to ještě zkusím dohledat. Jo, a já řeknu zrovna další teda. Jaký zdroj elektrické energie byl v misích Apollo použit, pokud mise trvala tolik dnů? Baterie, palivové články a tak podobně. Jak bylo řešeno vytápění kosmické lodi? Tady mezi tím teda někdo odpovídá, že palivové články. Palivové články, ano. Okay. To právě byl ten jeden z těch hlavních problémů Apollo 13. Ten okamžik, kdy oni věděli, že jakmile vypnou palivové články, že už je nemůžou zapnout znova a ne, na měsíci nikdy nepřistanou. Takže ano, palivové články. Tak jo, tak zase někdo tady. A to vytápění? Ta kabina se vytápila přístrojema. Tam šlo o to, že ty přístroje poměrně hodně topily. Takže já si myslím, že spíš kabinu museli spíš malinko jakoby chladit. V Apollo 13 vypli přístroje a kabina se jim samozřejmě vymrzla potom, jo. Ale jinak jako takový topení, možná ta klimatizace, která tam byla, že samozřejmě tu teplotu udržovala, tak uměla asi i přihřát, ale spíš si myslím, že chladila, než hrála. Mm-hmm. Díky. Tak někdo v sále? Jo. Já mám jenom jeden takový dotaz. Mně to přišlo strašně zvláštní, že spousta těch lidí, co jsem po tom měsíci neprošla, i když jim to bylo nabízeno, že by mohli v nějaké té další misi letět, že prostě neletěli. Já to nechápu, jak prostě člověk může nechtít se projít po měsíci. To je konkrétně Michael Collins. Michael Collinsovi, že, který byl v Apollo 11 a létal kolem měsíce ve vědělské sekci. Bylo nabídnuto velení Apollo 17. On to odmítl. Prostě už mu to zapré, on řekl, že je pilot, že mu to stačí, že nepotřebuje na měsíc. Že prostě ono to asi i psychicky bylo velice, velice složité pro tyhle ty lidi. Takže nikdo z nich se tam, pravda ano, nikdo z nich se tam vlastně nevrátil na měsíc po druhé.
Někteří u toho měsíce dva chrábili, Cernan, Young, v Apollo 10 potom ta přistávali v 16, případně 17. Ale máte pravdu, některým ty možnosti byly, musíme si uvědomit, že těch Apollo mělo být mnohem víc. Byly zrušeny mise Apollo 18, 19, 20. Byla v podstatě skoro vydesignovaná, připravená mise Apollo 21. Takže 4 mise, to je dalších 12 lidí. 8 lidí, kteří by se prošli po měsíci, byly zrušeny. Tam by se některý z těch dostali, uvažovalo se, že na měsíce vrátí lidé, kteří už tam byli, ale nedošlo k tomu. No. Těžko jim jde do hlavy. Michael Collins je typickou ukázkou toho, že to prostě odmítl. Já bych si možná jenom dovolil udělat takovou reklamu kolegovi vlastně z redakce Cosmatics, Ondřeji Šamárkovi, který má podcast, teďka poměrně nový podcast, jmenuje se to Time for Space a jeden díl je právě věnovaný lidem, kteří odmítli se projít po měsíci. Takže když tak si to poslechni, je to na YouTube, myslím, že když taky můžu klidně poslat odkaz, ale myslím, že se dá poměrně snadno najít. Tak když už mám mikrofon, tak tady rovnou přečtu otázku z chatu. Jak probíhalo testování raketové techniky při vývoji Saturnu 5? Při tehdejší úrovni výpočetní techniky to muselo být proti dnešním nárokům docela riskantní. Ale tak samozřejmě program Apollo proti současné technologii současnosti je něco úplně jiného. Uvědomme si, že tyhle ty mise, konkrétně se to píše u Apollo 11, startovali s pravděpodobností selhání 50 na 50, nebo 50, že to vyjde, 50%, že to nevyjde a zahynou tam. Americký prezident měl připravené prohlášení pro případ, že by posádka Apollo 11 na měsíčním povrchu zůstala a nemohla se vrátit. Dokonce ve dvou variantách, kdyby zahynuli při přistání, a nebo kdyby přistáli a nemohli odletět. Takže tam byly dokonce dvě varianty toho jeho projevu, toho jeho prohlášení. Byl celý postup naplánovaný, jak by to bylo, s kým by si popovídali, s prezidentem, s rodinama, s knězem, pak by se vypli, stali by tam. Pravděpodobnost selhání té techniky tam samozřejmě byla. Dneska testujeme v okamžiku startu tisíce položek, tisíce bodů v každou sekundu. Každý z nich se může ten start zastavit. Tehdy prostě se startovalo. Prostě. Dneska ne 50 na 50, ale ani 99% nestačí k tomu, aby se letělo. Musíte být 99 a ještě několik devítek zatím. Ta jistota je až přehnaně úzkostlivá. Ten program Apollo byl opravdu takovej hodně divoký v tom slova smyslu, že prostě se testovalo za chodu, něco se připravovalo, ale už něco dalšího probíhalo. Byla to jiná doba, byla to doba prostě průkopnická, ty podmínky. Já si myslím, že by ani lidé, ani současní astronauty by na ně nepřistoupili na podmínky, za jakých pracovali a k letu se připravovali, případně letěli astronauté programu Apollo. Ale i v Rusku program první Sojuzy, Voschody, klasika, jo, výstup Leonova, tři lidé narvaný v kabině pro jednoho člověka, Voschod 1, že jo, v teplákových bundách, Sojuz 11, díky kvůli tomu zahynuli. Takže tam samozřejmě oni s tím nebezpečím žili. To nebezpečí tady máme pořád. Mezinárodní kosmická stanice je pořád vystavená enormnímu nebezpečí, že se s něčím v úvozovkách potká, že jej něco trefí. Pokud vám přiletí kámen z hlubokého vesmíru, třeba ze směru od slunce, takže ho nevidíme do posledního okamžiku a přiletí si tou příjemnou rychlostí 50 km za sekundu, takže v podstatě nemáte šanci s tím nic udělat, nemáte šanci s tou stanicí uhnout, zbrzdit, klesnout. Tam by samozřejmě ten konec byl okamžitý a fatální. Jo.
Zaťukejme, zatím se to nestalo, věřme, že se to ani za těch posledních, dejme tomu 10 nebo kolik let nám zbývá té mezinárodní kosmické stanici, nestane, ale to testování, abychom se teda vrátili k té otázce, to testování té techniky bylo, oni samozřejmě měli, podívejte se dneska, jak funguje NASA proti třeba Muskovi, proti SpaceX. Musk testuje letem, prostě on to postaví, vypustí. Ono mu to bouchne, oni zjistí, co se stalo, opravějí to a letějí za 14 dní, teď přehází jednou šu. Znova. NASA testuje na pevných stavech a všechno opakovaně až do absolutního dokonalosti. Je to mnohem dražší, mnohem pomalejší. Ten Musk prostě tady tím systémem, ano, nemá v tom lidi, nesedí mu v tom lidi, samozřejmě, ale je mnohem dynamičtější. No, možná to stojí víc peněz, těžko říct, do toho člověk nevidí. Díky. Já bych se zeptal možná na provokativní otázku, která mi napadla, když jsem sledoval to vánoční poselství. Byla tam, byť neoficiální, třeba podmínka k tomu dostat se do vesmíru víra v Boha? Já myslím, že až takhle daleko při tom testování těch pilotů vojenských nešli. Těch budoucích astronautů. Je fakt, že řada z nich byla věřících, hluboce věřících. Nebo jinak. Je fakt, že řada z nich se po letu do vesmíru stala věřícími. Charles Duke, dvě jeho návštěvy z Prahy, tady máme za sebou ty jeho kazatelské promluvy v Praze, v Hradci, v dalších městech jsme zažili. John Irving z Jim Irwin z Apollo 15, to samé. Myslím si, že takhle, že jako primárně to rozhodně nebylo podmínkou. Nevím, jestli by třeba byla šance, že by tam prošel někdo z nějakého, abych neřekl špatně, řekněme okrajového na nějakých jakoby sekt a takových. Jo. To asi by oni dokázali eliminovat. Ale to, že jsi věřící nebo ne, já myslím, že ne, že to tam nějak nebylo důležité. Díky. Já teda ještě jenom upozorním, jak jste mluvil před chvílí o tom pravděpodobnosti selhání, tak na mořecký film o vyšetřování zkazy Challengeru s Williamem Hurtem z roku 2013, tak, který William Hurt tam hraje Richarda Feynmana. Tak jo. Všechny havárie, které v té kosmonautice máme, ať to byl Sojus 1 Komarov, ať to byl Sojus 11 Dobrovolský Volkov Pacájev, ať to byl Challenger, ať to byla Columbia, ať to bylo Apollo 1. Všechny tyhle ty selhání jsou lidskou chybou. Kumulací několika více či méně závažných lidských chyb, které se prostě nešťastně překřížily, nešťastně se spojily a dopadlo to tak, jak to dopadlo. No, byly některé okamžiky, kdy se pak už nedali vrátit, že vis Columbia, která v podstatě okamžiky po tom startu, byť tam ještě 14 dní létali, tak už v podstatě nebyla šance na jejich záchranu. Nebylo možné jakkoliv je zachránit. Ale byly možná situace, kdy prostě třeba ten start nemusel proběhnout, Challenger konkrétně. Challenger startoval do okamžiku, kdy startovat neměl, jenom proto, že NASA tu tlačili termíny. NASA v roce 1986 v květnu nebo v červnu měla fixně daný start Discovery, se združující k prosledování Hubbleovy komety. Ten musel proběhnout tam, kde proběhnul. A jakmile by začali posouvat starty, tak se by se do toho prostě nevešli. Všechno je to o lidech. Feynman to v tom filmu říká v podstatě jasně. Nevím, jestli tady v tom, on těch... V té své zprávě to v podstatě přesně o této mluví. Sundej si inženýrskou helmu a na srdci manažerský klobouk. Nic se nestalo doteď, tak proč by se mělo zrovna teďka něco stát? A ono se pak jednou stane.
Díky, další otázky. Ona to není otázka, ono je to spíš připodotknutí. Vzhledem k tomu, jak teda ta pravděpodobnost byla relativně malá, tak se dá říct, že z tohoto hlediska v podstatě do okamžiku toho dobývání měsíce bylo těch úmrtí poměrně málo. Prostě Komarov to mělo být, to prostě ti vůbec neměli odletět. To Apollo 1, no to jak si nacpat do hohlavý kabiny nebo do kabiny plného hlavých věcí, čistý kyslík, to jako taky není úplně nejrozumnější nápad. A to vlastně bylo, myslím, všechno před přistáním na měsíci, jestli se nemýlím. Ano, Challenger to bylo potom, že jo, raketoplány a Soyuz 11 byl nějaký rok 71, jestli se nepletu, tak to bylo, ano. Samozřejmě ano, to máte pravdu. Teď jsem si zapomenul, co jsem chtěl říct. Vzpomenu možná. No, že je to v podstatě neuvěřitelné, že jo, se takhle, prakticky nic nestalo. Jo, už jsem si užijem. My tady máme smrt posádky Apollo 1 a záchranu posádky Apollo 13. Celkem vážně se píše o tom, že pokud by nezemřela posádka Apollo 1 a nestaly se ty změny, které se staly, tak by pravděpodobně zemřela posádka Apollo 13. Protože Apollo 13 využilo to, že co bylo připravené po Apollo 1, to znamená svolávání odborníků, svolávání lidí. Ty lidi byli připraveni, čekali. To by pravděpodobně nebylo. Možná jo, ale asi ne. A oni by nezvládli ty záchranné operace rozjet tak rychle, jak je v tom Apollo 13 rozjeli, a ta posádka by se pravděpodobně nedokázala vrátit. Takže je to vždycky něco za něco. No. Že raketoplány, čím dál jsme od konce letu raketoplánu, tím se objevují na světle čím dál tím děsivější informace o tom, jak každá druhá mise byla na hraně nějaké havárie při startu, při přistání, během letu, kolik tam bylo různých problémů, o kterých se pak už radši ani nemluvilo a létalo se dál. Ale máte pravdu, naštěstí z tohohle pohledu toho nebylo tolik a věřme, že toho zase tolik nebude, ale jak řekl právě Virgil Grissom, jednou se tady sejdeme a budeme vyšetřovat smrt nějaké posádky, že to bude zrovna ta jeho potom, to už je jiná věc. Já bych se rád zeptal, vzhledem k tomu, že tam byla ta kyslíková atmosféra a vy jste říkal, že se i u dalších letů vlastně ta kyslíková, ta pouze kyslíková atmosféra tam doplňovala až po startu. A to jsem se chtěl zeptat, z jakého důvodu tam byla kyslíková atmosféra pouze 100% a jestli to trvalo, nebo jak dlouho to trvalo, jestli se takhle používala i v raketoplánech, nebo od toho už upustili. Děkuju. Tam jde o to, že kyslíková atmosféra ve stavu bez tíže není nebezpečná. V podstatě tam vám vyhoří ten bod toho hoření a protože tam nemáte přítaž gravitaci, která by vyhořelý teplý vzduch stoupá nahoru, na to jeho místo se natahuje chladný čerstvý s dalším kyslíkem. To ve stavu bez tíže není. To znamená, že během letu není dobré to zkoušet, ale kdybyste zapálil svirku, tak vám vyhoří. Ty experimenty tam probíhaly v boxech. Vlastně místo kolem toho hoření, tam se vlastně vybere ten kyslík a pak to uhasne, protože tam není žádné proudění, které by tam nasouvalo nový kyslík. Nemluvím o klimatizaci samozřejmě. Takže během toho letu je tak čistý kyslík je výhodný v tom, že pokud máte čistý kyslík, můžete mít výrazně nižší tlak v kabině. Máte-li nižší tlak v kabině, nemusíte mít tak silné stěny, všechno. Pokud používáte jedno druhové
dýchání, to znamená ten čistý kyslík, máte jenom jedny nádrže, Rusové musí mít dvoje nádrže, směšovače, musíte mít zařízení, který to srovnává, aby vám tam do toho foukalo tolikle kyslíku, tolikle dusíku. Takže z tohohle titulu ten kyslík je výhodně, nebo jenom ten čistý kyslík je výhodnější. Problém je, když si ho tam napustíte na té zemi. To je prostě malér. Takže opravdu to fungovalo tak, že oni vlastně startovali se směsnou atmosférou, klasicky kyslík dusík. A teprve při tom prvním vymývání, při tom zvedání, kdy vlastně se ta kabina vlastně poprvé dotlakovává, tak se vlastně vypláchla tady ta směsná atmosféra a napustila se to už jenom pod nižším tlakem čistým kyslíkem. Raketoplány. Čistý kyslík používají Američané stále při výstupu do volného kosmu ve skafandrech. A na ISS je směsná atmosféra, tam je kyslík dusík a v raketoplánech byl taky kyslík dusík. Tam byla směsná atmosféra. Beru to z toho, že nebyly žádné... Ne, určitě. Tam musela být směsná, no. Ale musel bych si to teda na 100%, ale skoro 100% ano. Díky. A protože už nám teda, ať nepřetáváme, tak už nám docela dochází čas, tak dáme poslední otázku. Ona teda sice nesouvisí úplně s tématem přednášky, ale já ji trošku upravím tak, aby souvisela víc. Jsme na tom měsíci vůbec byli. Původní otázka zní, jestli byl někdo potrestán za tlak na start Challengeru. A já to teda doplním třeba případně o Apollo 1, a případně Apollo 13, jestli tam byl někdo potrestán za to, co se stalo a podobně. Konkrétní osoba, já myslím, že ne. Nevybavuju si, že by tam některý z těch manažérů, že to by bylo jasně na manažerské zahání. Oni samozřejmě tam pak nějaký změny v pozicích byly, jo. Ale že by to bylo postavené takhle prostě... Zavinil si havárii raketoplánu, tak odcházíš. Asi takhle ne. Je možný, že jo, ale to bylo schovaný do nějakého pod nějakou jiný důvod. Nevím. Děkuju. A teda, když tak další debatu, pokud byste měli zájem, tak můžete s námi teda ještě do restaurace. Připomínám teda, kdo chce, tak tady s námi může jít. Jsou tady, pokud nevíte, kde to je, tak se nás držte, prosím. A příští přednáška tady připomínám, že proběhne až 5. ledna. Bude jí mít Dušan Majer, budeme se taky zabývat kosmonautikou a budeme si připomínat 5 nejzásadnějších událostí, které se v kosmonautice odehrály v tomto roce. Začnete 5. ledna, skončíte tak 7. s Dušanem. A ne, Dušan má úžasné informace, úžasné znalosti. No, já jsem mu zrovna, jako jsme si o tom teďka psali a ještě jsem mu jako říkal, že si nebudeme hrát na jisté ligy a neatakujeme 6-hodinové přednášky, takže že se má snažit to udržet jako v rozumné míře, což teda přislíbil, že teda se pokusí dodržet. Tak a tím pádem to je od nás pro tu chvíli všechno. Já vám teda ještě jednou přeji krásné svátky a šťastný nový rok, pokud se už neuvidíme. A samozřejmě budeme rádi, když budete sdílet naše videa, odebírat náš kanál a podobně. Děkujeme. Z mé strany taky děkuji za pozornost, děkuji, že jste přišli. Krásné vánoční svátky, krásný vstup do roku 2024. Hodně zajímavých, poutavých událostí, nejenom v kosmonautice, ale i v kosmonautice, vám přeju všem. Vidíte se krásně, tamhle někde vzadu u dveří na stole leží pohlednice našeho programu Do kosmu s Krtkem, kdybyste si chtěli vzít, tak můžete. No ano, tamhle jsou. Mějte se hezky a veselé Vánoce. Na shledanou.
Odstrojíte mě? Jo, jo. Tak jedna krabička je tady sama. Krabičku, ten mikrofon můžeme dát vzorně vrchem, správně.